no, otoč to. Tak, super. Tak, dobrý, ten pálí? No, pálí. Pálí tam spodem. Jo. Nejsou jako připravený. Jo. Teď to šoupneme to, jo. Houpni to tam. Počkej, Tome, nestrkej do toho. Ty krave! Dávat rukama. Ne, rukama ne, právě. Dřeme, styky. O nic menší marmeláda cibulová. To je krás.